Při této meditaci budeme posilovat postupně jednotlivá energetická centra. V této vedené meditaci budeme postupně čistit všech 7 hlavních energetických center ve střední dráze. Pokud se vám daří stav energetických center vnímat, ať už jako odraz jejich stavu v dlaních, prstech nebo přímo v jednotlivých centrech, můžete potom sami ve svých meditacích čistit právě to centrum, které to potřebuje. Schéma vám ukáže, v kterém prstu nebo místě na dlani se odráží stav kterého centra. Pokud cítíme například tlak, brnění nebo tepo v pravém ukazováčku, budeme čistit pravou stranu Vishuddhi čakry. Pokud ucítíme levý ukazováček, budeme čistit levou stranu Vishuddhi čakry. Cítíme-li oba ukazováčky současně, budeme čistit střední část Vishuddhi čakry. Nyní se pohodlně posadíme, sklidníme, nenecháme se rušit ničím vnějším a pozornost postupně přesuneme do svého nitra. Uděláme si bandan. Kdo vnímá umístění čaker, dá pozornost vždy do dané čakry. Kdo čakry nevnímá, jednoduše pozoruje oblast, kde by se daná čakra měla nacházet. Jen toto místo lehce pozorujeme, jestli v něm něco ucítíme, ale nic si nepředstavujeme, nic si nesugerujeme. Nyní dáme pozornost do prvního centra Muladhary, která se nachází kousek nad místem, kde sedíme. Levou ruku necháme po celou dobu meditace položenou na klíně, dlaní otočenou vzhůru a pravou rukou teď budeme kroužit na úrovni nejspodnějšího centra před tělem ve směru hodinových ručiček. Prosím, ať se vyčistí má Muladhara. Prosím, ať všechno negativní z mé Muladhary odejde. A občas, podle toho, jak to cítíme, můžeme případnou horkost nebo těžkost, kterou vnímáme, předat rukou k zemi ke zpracování. Nasměrovat do země. Poté opět rukou kroužíme, ale s trochu jinou pozorností, s přáním. Matko Kundalini, prosím, přijď do mé Muladháry. Prosím, otevři ji, posilni ji, vyplni sebou. Nyní se pozorností přesuneme do druhého centra Svadhisthány. Buď ji vnímáme, nebo zkusíme pozorností vnímat oblast dolní části břicha. A opět kroužíme pravou rukou. Prosím, ať se vyčistí má Svadhisthána čakra. Prosím, ať všechno negativní z mé Svadhisthány odejde. Případnou horkost, těžkost či jiný nepříjemný vjem můžeme předat zemi. Potom opět s jinou pozorností oslovíme
Matko Kundalini, prosím, přijď do mé svadistány. Prosím, otevři ji a uvolni. Vyplň sama sebou. Nyní se přesuneme pozorností do nábí, třetího centra. Buď ho vnímáme, nebo pozorujeme oblast na úrovni pupku a hornější části břicha. Kroužíme pravou rukou. Prosím, ať se vyčistí mé nábí. Ať všechno negativní z mého nábí odejde. Matko Kundalini, prosím. Přijď do mé nábí čakry. Prosím, otevři, uvolni, vyplní svou čistotou a lehkostí. Vše nepříjemné předáme ke zpracování zemi. Přesuneme se do úrovně srdeční čakry a anahaty. Buď ji vnímáme, nebo pozorujeme oblast za hrudní kostí. Kroužíme pravou rukou. Prosím, ať se vyčistí mé srdeční centrum. Ať všechno rušivé, negativní, nepříjemné, zneklidňující z mého srdce odejde. Přenecháme to zemi. Matko Kundalini, prosím, vyplň, zaplav mé srdce svou čistotou. Přesuneme pozornost na úroveň krku. Buď vnímáme Vishuddhi čakru, nebo pozorujeme tuto oblast. Kroužíme pravou rukou. Prosím, ať se vyčistí má Vishuddhi, ať všechno nepříjemné, nedobré, všechny blokády z tohoto centra odejdou. Matko Kundalini, prosím vyživ moji Vishuddhi čakru a vyplní sebou. A předáme vše nedobré zemi. Nyní budeme čistit Ajna čakru, která se nachází několik centimetrů za čelem. Není příliš dobré do této čakry dávat pozornost. Přesuneme ji tedy rovnou na vrchol hlavy. Pravou rukou ale kroužíme před čelem. Prosím, ať se vyčistí má Ajna čakra. Všechno nepříjemné, nedobré, všechny rušivé myšlenky a pocity z tohoto centra odejdou. Vše nedobré předáme zemi. Matko Kundalini, prosím, vyživ, uvolni a otevři mou Ajna čakru. Ať je zcela čistá, uvolněná a průchodná, ať je má mysl zcela klidná. Přesuneme pozornost do Sahasrara čakry na vrchol hlavy. Buď ji vnímáme, nebo pozorujeme oblast na vrcholku a kousek nad vrcholem hlavy. Můžeme si pomoci tím, že tam na chvilku položíme ruku. Nyní budeme kroužit pravou rukou nad vrcholem hlavy ve směru hodinových ručiček při pohledu ze zhora. Prosím, ať se má Sahasrára otevře, prosím, Matko Kundalini. Zaplav můj Sahasráru sebou. Dej mi prosím skutečnou jógu, spojení s všepronikající energií. Prosím, dovol mi toto spojení vnímat, zjemní mé vědomí. Ať mohu vnímat dotyk všepronikající energie ve své Sahasráře. Nakonec můžeme ještě zcela v klidu zůstat v meditaci tak dlouho, jak nám to bude příjemné. A poté si uděláme bandhanu.